Vážení přátelé, všechny zelené rostliny mají jedno společné. Je to fotosyntéza. Na světle probíhající proces, životně důležitý pro život rostlin. Měřením fotosyntézy můžeme zjistit mnoho informací o fyziologickém stavu rostlin. Jaké podmínky prostředí jim vyhovují, nebo co se s rostlinami vlastně děje, když začínají strádat. Například, když jsou vystaveny suchu, vysokým, nízkým teplotám nebo znečištění prostředí. Jednou z metod, kterou používáme k analýze fotosyntetických procesů, je fluorometrie. Zjednodušeně můžeme říct, že na rostlinu nebo jen na její list zasvítíme sérií záblesků světla a pak měříme zpětně vyzářenou odpověď neboli fluorescenci. Pomocí tohoto měření získáme důležité informace o stavu fotosyntetického aparátu. To vše po pečlivé analýze komplexních fluorescenčních křivek. Měřit můžeme přímo v prostoru, případně můžeme mnohem podrobnější analýzy provádět měřením v laboratoři, například jako tady pomocí fluorometrické kamery na listech javoru. Rostliny při fotosyntéze uvolňují kyslík a zároveň ze vzduchu přijímají oxid uhličitý. Právě změny koncentrace oxidu uhličitého při fotosyntéze můžeme měřit s pomocí různých gazometrických systémů. Kromě toho můžeme list uzavřený v měřící komůrce tohoto přístroje vystavit specifickým podmínkám teploty, intenzity světla, vlhkosti ovzduší, ale i v současnosti často studované zvýšené koncentraci CO2 a sledovat jeho odezvu. Další přístroj dokáže fotosyntetickou odezvu měřit přímo na porostu. Tady například mechů, a to po dobu až několika týdnů. Umožňuje nám odhalit, jak se mění aktivita rostlin v přirozených podmínkách a jak se se změnami podmínek prostředí v průběhu vegetačního období rostliny vyrovnávají. No a v případě potřeby můžeme aktivitu porostu sledovat pomocí metod dálkového průzkumu, například s využitím dronu. Děkujeme za zhlédnutí. Pokud vás rostliny zajímají, přijďte se k nám podívat.